Také v letošním roce se Otrokovice připojili do mezinárodní kampaně Vlajka pro Tibet a vyvěšením tibetské vlajky na budovu městského úřadu si připomněli výročí povstání Tibeťanů proti čínské okupaci. Otrokovice se připojí na podporu Tibetanů a vlastně jejich nezávislosti na Číně, kdy jsou cítí mezi jejich lidem. Je to vlastně 56. výročí, kdy došlo k vlastně odbornému povstání 10. března 1959, kdy na základě předcházejících necitlivých společenských a jiných reform ze strany Číny u tlaku toho tibetského lidu. Takže s nimi proto vyvěšujeme vlajku na podporu tibetského lidu. Při krvavém povstání proti čínské okupaci zemřelo 10. března 1959 na 80 tisíc Tibeťanů. Přes milion lidí následně zemřelo ve věznicích, pracovních táborech nebo vlivem hladomoru. Po potlačení povstání se uchýlil politický a duchovní vůdce Tibeťanů Dalaj Lama do indického exilu. Část vyspělého světa nahlíží na Čínu s uznáním a respektem světové velmoci. Přesto stále nepřestalo světovou veřejnost i několik desítek let po čínské okupaci znepokojovat porušování základních lidských práv v Číně a v Tibetu. V pátek 13. března je poslední termín, kdy je možné podat či poštou poslat přihlášku na střední školy a gymnázia. To samozřejmě platí i pro zájemce o studium na Otrokovickém gymnáziu nebo ve střední průmyslové škole Otrokovice. Právě Otrokovická SPŠka otevřela nové maturitní obory aplikované chemie, které jsou pro budoucí úspěšné absolventy dobrou možností pokračování na vysokých školách. Samozřejmě, tak jako z každé jiné školy bych mohl být obecný a mohl bych říct, že se jedná o praxi, to znamená opravdu už jdou do konkrétních firem, do konkrétních podniků, ale také máme spoustu absolventů, kteří jsou schopni pokračovat na vysokých školách, ať už technického směru samozřejmě, anebo když budu konkrétní zase toho chemického směru. Do Otrokovické besedy se opět po roce sjedou včelaři z celé republiky. Uskuteční se zde včelařská akademie a včelařské trhy určené pro veřejnost. Rád bych pozval všechny včelařky, včelaře a příznivce včelaření na 8. včelařskou akademii, která se koná 12. dubna v Otrokovicích. A dále bych chtěl pozvat širokou veřejnost na 3. regionální výstavu včelařských produktů, pomůcek a potřeb. Tato akademie se koná za finanční podpory Českého svazu včelařů, Zlínského kraje, města Otrokovice a dalších sponzorů. Chtěl bych podotknout, že je pod záštitou hejtmana Zlínského kraje, pana doktora Stanislava Mišáka a starosty města Otrokovice, magistra Jaroslava Budka. Program bude ryze vzdělávací, témata budou příčiny zimních úhynů včelstev a následně zdravotní stav včelstev a mor včelího plodu. Veřejnosti bude mít možnost nakoupit veškeré včelí produkty, počínaje medem, medoviny, včelařské kosmetiky a chovatelé včel budou mít možnost nakoupit pomůcky, potřeby, popřípadě si objednat výrobu medometu a jiných zařízení. Rok se sešel s rokem a mateřská škola Otrokovice se opět chystá k zápisu nových předškoláků. Stejně jako v minulých letech předpokládá vedení školy, že se dostane na všechny zájemce z řad obyvatel města Otrokovice. Vedle zápisu se mateřská škola připravuje také na tradiční akci. V nejbližší době připravujeme akci mateřské školy. První takovou velkou akci bude Akademie mateřské školy Otrokovice, kde děti ze všech pracovišť mateřské školy předvedou, co se všechno naučili v mateřské škole, a tato akce bude 24. března v 15 hodin ve velkém sále Otrokovické besedy. Další velmi významnou akcí, která nás čeká, je zápis do mateřské školy Otrokovice. Zápis bude ve dnech 27. a 28. dubna a bude to v době od 10 do 16 hodin. Zapisovat se bude ve všech odloučených pracovištích mateřské školy Otrokovice a rodiče budou nemusí své děti přivádět, ale přinesou si veškerou dokumentaci o dětech, jako je žádost a přihlášku do mateřské školy Otrokovice. Při zápisu budou rodiče seznámeni s kritérií do přijímání do mateřské školy, podle kterých budou děti přijímáni. Abyste se všechno dozvěděli ještě před zápisem, dovoluji si vás pozvat na dny otevřených dveří, které budou v mateřské škole Otrokovice, a ty budou takto. 20. dubna
bude den otevřených dveří v mateřské škole Jana Žižky, 21. dubna bude den otevřených dveří na Jošky Jaburkové, 22. dubna bude den otevřených dveří na mateřské škole Zahradní, na obou dvou mateřských školách i v oddělení pro děti ve věku od 1 do 3 let, takže v našich jesličkách. A 23. dubna bude den otevřených dveří v mateřských školách na obou dvou Trávnikách, v Pastelkové i na Trávikách naproti základní školy a v Kvítkovicích. Dny otevřených dveří budou v době od 9.30 do 11 hodin. Můžete se zde zeptat na všechno, co potřebujete k zápisu a můžete ochutnat i pomazánky, které děti jí v mateřské škole. Školní rok 2014 a 15 byly do mateřské školy přijaty všechny děti, takže doufám, že zápis pro rok 15-16 bude úspěšný a opět přijmeme všechny děti.